samozřejmě, že všichni hosté a přátelé a hlavně rodiče vědí, jak tahle mini soutěž, já myslím, že to ani snad nebudeme nazývat soutěží, ale přesto hra o jablko, tradiční záležitost, jak to funguje. Takže za pochodu to nebude, protože za pochodu ho nikdo neposlouchá. Tak, zastavit státraz 2, otočit hlavu sem. Protože první krok a hned se ťuknete a končíte. Běžte někam, kde nikdo není a otočte se čelem po tanečním směru, pánové. Přece nepůjdete proti všem. Čelem po tanečním směru. Správně. Ale nešilháte už. Tak, jedeme. Odstartuju vás. Vydržíte celý vás. Jsme připraveni. Pozor. A první. Pány, které skončí, tak jim zatleskáme, něco sedíte kolem parketu. Porota na balkóně, pokud nenatáčí, tak tleskáte. Tleskáme semifinalistům a výhercům prvního kola, takže jablka dolů, pusťte je, rozkoukejte bojovníci, tak už jsou v tuhle chvíli ven ze hry a budou vás sledovat a budou vám fandit. My se posuneme hned do semifinále. Přátelé, kamarádi,
že to už bude opravdu teď trošku vysoká školička. Budete muset nasadit všechen svůj slovanský šarm a technický, abyste dokázali vybojovat rovnou finále. My tady nebudeme určovat, muziku už vám tak nic nepomůže. Začínáme, pozor, a raz, dva, tři, čak, čak, po druhé, tři, čak, čak, po třetí, tři, čak, čak, teď to přijde, tři, čak, čak, otevří, tři, čak, čak, ruce vzhůru, tři, čak, čak, po třetí, tři, čak, čak, no, dávám to zabrat, ale bude to, jsme připraveni, rozkoukejte se poslední vteřiny před startem, žádné nepovolené prostředky, nemá nikdo žmejku nalepenou na tom jaku. Tak bychom museli pánové ustříhnout finu trošku. Tak, cvakneme jablka, jedeme. So easy, Przegradce serc, się wciągniesz drzwi, straci głowę. Mamy jak cię, widzę z nich komplet. Kancerowy blues, na lecz mamy jak cię, poślij do dole. I na mocie słowie, radości. Mamy jak cię, czy mamy swój les, to ci zuci. Gdzie mógłby wystać i prawy dziec, a tak to łaskę da uczyć, czy znów bawy uczyć, skracaj prądu, różnych dziś. Niech się wraca serc, jeśli czujesz drzwi. Soutěže a já ze své moci a doporučení paní mistrové bych ještě chtěl pozvat ten poslední, tedy čtvrtý pár, který odpadl, to jsou tam vzadu, takže pojďte se k nám přidat.
modré šatičky, ti, co jste odpadli jako poslední, takže vám zatleskáme, taky u nás nemáme bramborový medaile. Pokud můžu říct, tak pár, který tančil nejlépe do hudby a dodržoval variace, tak je to tady pár blíž k nám, modré šatičky partnerky. Vám zatleskáme, samozřejmě partner dodržel. A přiznám se vám já, že můj tajný tip, tak byl pár, který odešel a byl tady před námi, kde pak vás mám. Zvedněte mi ruku. Tady jste, vy jste byli nejlepší zase v tom, že jste měli dlouhé ruce. No vy samozřejmě. Takže, dámy a pánové, gratulujeme, můžete se, ne, aby vás napadlo ty jabka sníst, to je škoda. A nebo když, tak až po prodloužený, aby jsme tady neměli moc ohrysků. Tak, všichni na nohy, pánové, pomozte partnerkám a vy, vítězové, prosím, pojďte sem ke mně. Ostatní na promenádu, vydržte chvíli kroužit. Doslova chtěli usmažit. Tak, a nemoci říká, že vy jako vítězové udělali rádi Ferrari a to jsou takový dárky, které jsou o ničem. Yes, yes, yes.